Vítajte u nás v Lohovci na Krajovém plese. Čím je jedinečný Lohovecký krajový ples? Hlavně tím, že zde na rozdíl od okolních vesnic volí nastupující stárky. A už při prvním pohledu do sálu zaplněného do posledního místa je jasné, že krajový ples tu patří mezi ty nejoblíbenější a nejnavštěvovanější. Krajový ples Lohovci má velkou tradici, udržuje se tady snad každý rok. Neznám rok, kdyby tady třeba ten krajový ples nebyl. Je to taková zažitá už tradice, tak jako hody a hodky v Lohovci. Specifický je tím, že se vlastně na plesi volí stárek, což se vlastně volí normálně na Štěpána, ale u nás je to tak dané, že vlastně už já nevím, jestli od jak živa, nebo já nevím, ale vždycky se volí na plesi nový stárek. Jdeme do sálu, tam se stárek zdvihne a představí se všetkým ludom, kdo to je a potom a tím to začíná vlastně, to jeho roční období. Tím možná stárci vlastně vládnou celý ten rok až do dalšího plesu. No. Jak byste zhodnotili váš rok, co by stárku? Tak já si myslím, že náš rok, aspoň co takto vím, si myslím, že se nám vydařil. Ať co se týče počtu lidí, kolik navštívilo, ať už hody, hodky, nebo dneska ples. Co se týče lidí, spokojenost, myslím si, že takto jsme vyšli. I obec je spokojená, takže jako takto spolupráce s obcí, se všema si myslím, že vyšlo perfektně. Ples pravidelně zahajují krajované páry, které si nacvičí buď moravskou nebo českou besedu. Letošní rok předvedli besedu moravskou. Jste si besedu nacvičovali? V letošním roce vlastně tancovalo spoustu nové chasy, takže od toho konce listopadu a každý týden. Já si myslím, že každý rok ta chasa je zhruba stejná, někdy se jim to povede, někdy hůř, ale tuto musím pochválit, protože vždycky tam máme i nacvičujeme jiný pochod. Po první zkoušce to jen pochod uměli, takže se mi velice chválila. To se nikdy nestalo, aby si hned to nacvičili a uměli to. Tak já bych chtěla poděkovat samozřejmě i chase za obecní úřad, takže jakož jsem i zastupitelstvo, tak bych jim chtěla poděkovat i teda jménem obce, že se toho ujali a nacvičili, pořádají ten ples ve spolupráci vlastně s obcí, takže i jménem obce bych jim chtěla poděkovat. Většinou se začíná v 15 letech, ve 14. Já jsem začal až v 18, protože jsem do toho jaksi nechtělo. A nakonec se mi to zalíbilo a řekl jsem si, že půjdu a chodím. Nejen organizaci plesu, ale také dalších krajových událostí musí zvládnout místní stárci. Přičemž největší výzvou a nejvýznamnější událostí pro krajovanou chasu jsou samozřejmě hody. Je to určitě čest pro Lohovčana, tady stárk, protože je to jednou za život většinou. Pro mě je to taky čest a docela jsem z toho nervózní, ale doufám, že to zvládneme. Musíme zorganizovat celkově tady placi, muziky musíme objednat, potom domluvit se s obcí a tak. A zábavu, všechno kolem toho. Tak, taky hlavně máju musíme postavit, obstarat, májky pro holky, všecko do lesa, pořezat, prostě strašně moc práce. Krajový ples v Lohovci zahajuje plesovou sezónu a o jeho organizaci se starají stárci stávající. O jeho oblíbenosti svědčí hojná účast nejen z řad místních hostů, ale také přes polních chas. Přes polních chasy určitě přijeli, máme tady ať už Spoštorna, Charvatská, co jsou takové stálice, které se jezdí pravidelně, ať už jsou to hody hodky. Tak tady máme i pak vzdálenější chasy jako Lanžot a Kostice nebo tak dál. Kdo vám tady dnes hraje? Hraje nám tady dechová hudba Šardičánka a moc se nám lůbí a hrajou pěkně.